Dámy a pánové, naším dalším hostem je Anežka Rusevová. Anežka Rusevová, pokud byste to náhodou nevěděli, je česká herečka, která ale hraje taky německy, ale taky dcera mých kolegů, ať už Radana Ruseva nebo maminky Benoniový. Yes, a ještě tady máme strýčka, že jo? To je můj spolužák z gymnázia, který tady na tom pořadu je asi 55 let. A mě moc těší, že se můžeme vidět, protože já jsem o vás poprvé slyšel, když jste se narodila. Jste podobná oběma svým rodičům, což mě připomíná moje dětství. Takhle na upomínku. Já jsem se dozvěděla, že vám sem lidi nosej dárky. Tak, nosej, no. Koukám, že to vypadá jenom na fotky, jo. Taky, no, tak takový, ale cený jako docela. Hleďte, jo, tak tady takhle jsme bratínkem. Ano, ano. To je rok 87, jo. Ano, to je rok 87. Takhle. Ano, to je 12. noc. 12. noc, tady... Můj tatínek, který... To je moje shakespearovské období. A vy jste tady takhle jako takovej vzadu černej, jako... Já jsem tam v té době přišel, protože mě tatínek přemluvil. No, tady máte i takhle okopírovaný program. No, to je krásný. Tam jste taky i z druhé strany. To je krásný. No jo, tady je, no jo. No, tak to jsem... Tady já jsem úplný miminko tady. Tak děkuju moc krát. Takový vlasatý. Tak to děkuju moc krát, to je krásný. Prosím, nemáte no, jak jsou lidi šťastní, když takhle řeknete vlasatý. To je zajímavý, to je furt korektnost a pak když jde o vlasy, tak jako se ti posmívají, že je nemáš a tak a je to legrace. Ne. Tobě ne. Tak děkuju moc krát, ale já musím říct, tak vy jste v současné době ohromně rozehraná, že jo, hrajete v několika divadlech, ale mě nejvíc fascinuje, že jste hrála i v tom Německu, protože myslím, že tady jste dvě, ještě Ivanka Svobodová nebo kdo? Ivanka Uhlířová. Uhlířová teda. Ivanka Uhlířová, vy, že jo? No asi jo. Možná ještě Aneta Krauzová, ta taky jo. V němčině, Markéta Richterová, no je nás vlastně víc. Prosím vás, tady herečky mizejí do Německa. No. A vy jste hrála v Berlíně nebo kde? Já jsem tam rok studovala, ještě když jsem byla na DAMU a pak jsem vlastně by se seznámila s režisérkou, která tehdy tam studovala a ona mě potom oslovila do projektu v Norimberku, takže vlastně tři projekty, dva roky po sobě jsem hrála v Norimberku. No a to jste se... No počkejte, vy jste... Ale tady... i v Berlíně jsem taky dvou projekty. No tam jsem koukal, že jste hrála nějaký divadlo jednoho herce, ano. To znamená sama, jo? V němčině. No. A v němčině. Hmm. A prosím vás, a teďko, jako já si tam, a stejně jako u té Ivanky Uhlířové, já si to neumím představit, jak tam přijedu. Tak vy jste uměla německy dobře? Jo, já jsem chodila na gymnáziu. No to já jsem taky měl. A když jsem řekl němčinářce, že chci maturovat z němčiny, tak se jí spotily ruce. Hele. A říkala, vy? No, tak mě... A já jsem říkal, já. No, já jsem, dost mi nešly některé předměty, třeba jako exaktní matematika, fyzika, chemie, tak jsem se snažila nějak to vykompenzovat. No tak já tam měl i němčinu, tak, k tomu, tak co jste vyjmenovala. Tak mi tam dali němčinu a tam išla. Čili byste jako měla nějaký základ. Já jsem tam měla, mluvila jsem vlastně německy a měla jsem zkoušku z němčiny, no. Já jsem totiž hrál německy, když mě bylo asi 13 jako pionýr takovou hru a to jsem se to naučil jako říkačku. Já vůbec nevěděl vlastně, co dělám. A mluvil jsem německy, Němci se nesmáli, čili bylo to taková vzpomínka. Já jsem vzpomínka. Tam nehrála moc komedii, takže jsem jako doufala spíš, že se vlastně nebudou smát, protože ten příběh, který jsem hrála, byl dost tragický. Jo? No, o čem to bylo? To bylo o 15-letý holce, která se svojí ruskou rodinou přijede, uprchne z Ruska do Německa a vlastně žijou v takovém getu. No a ten tatínek vlastně není, ale potom ona má jako... Ta maminka má přítelkyni, teda přítele. To asi jste si to moc nepřečetla předtím. Jste to hrála, ale o čem to je, to nevíte do dneška trošku. Když vám to říkám, to
jsem se to naučila. Že? Ne, tak má přítele a ten přítel jí pak zabije. No a ta holčička se stará o ty sourozence, řeší tu situaci a chce se pomstit. A také, když jste hrála v té němčině, měla jste pocit, že to musíte hrát trošku jinak než češtině? Nebo nenutí to člověka k tomu hrát to trošku jinak? Nebo že dá ten přízvuk šreklich? Nebo... Šreklich. No, vy to teda umíte. Jak? Šreklich. To je super. To mě se úplně vybaví. Mě strašně baví, když mluví ženská německy. Jo. No, no. No, tak, mě to taky trošku baví, ale tak jako je v tom kus perverze mě to přijde. Ne, to je možný. Jo, a pak ještě, kdyby si vzala holiny a německy, tak... Ne, já myslím, že němčina je strašně dramatický jazyk a na jevišti zní hrozně dobře. Že? Já vím, že lidi třeba nemají rádi tady v Čechách, že mají furt takový předstup. Ne, podívejte, já umím německy. Ale... To, co říkala naše učitelka, když vešla do třídy, to bylo Fendrich machen Sie das Fenster zu, Fendrichu zavřete okno. Já verstanden. A já jsem to, no, já to říkám, tady budou lidi, to neumějí tak dobře německy jako já. My jako němčináři si to můžeme... A já jsem to vždycky řekl dřív, než ona, když vešla, tak já jsem řekl Fendrich machen Sie das Fenster zu. A pak jsem se omlouval dlouho. Frau profesor, četl jsem bych pěte ich war nicht in der Schule. Ale já jsem dlouho neměl tu druhou půlku, takže jsem říkal, frau profesor, Entschuldigung, Sie bych bitte, já jsem nebyl ve škole. A ona říkala, ať se naučím tu druhou, což jsem za ty dva roky, než mě vyhodili potom. Já jsem pak propadl z chemie nečekaně, takže... A to vás zase chápu, to, no, jsem to se naučil. Ale tak mohla byste mi třeba takový, ne, nechci, abyste hrála jako nadělala, tak jenom... Tak jako říct z té hry třeba dvě, tři věty tak německy, že my bychom si s Ondřejem tady užili? Jo. Männer, damals habe ich sie gehasst. Die versoffenen Männer, die faulen Männer, die nichtsnutzigen Männer, die unfähigen Männer, die blöden... No, stačí. To je maso. To je skvělý, no. Ona, Daniela totiž taky mluví plynně německy. Tak jenom, že se mi to líbí. Jo, a je vidět, že pro tebe je to nějak hodně důležitý. Já to měl opravdu jenom takový okamžik zába. To, jo, a doma někdy si tak šprechtíte? Ne, ne, já jsem nic neřekl. Je to dobrý javol? Ne, na mě to působí hned tak jako... jako brutálně trošku. No, a na té němčině. Ale ono právě v tom jako německém divadle ten výraz je takovej celkově jako expresivnější. Já čili on ten jazyk, nebo že to německé divadlo se dělá dost tak jako expresivně, přesně, že jo? Až třeba pro někoho tady to může být příliš. No pro mě je to příliš. A mě to jako bavilo hrozně právě. No, ne, tak to chápu. Člověk tak jako vyblbne, ale právě mi třeba některý chytrý lidi říkali, že já, mě zase oni tady furt nadávají, že jsem jako moc. Oni furt mi říkají Uber, takovou, ať si stáhnu tu aplikaci. No já jsem taky, Uber. Já jsem přizněme s takový britskýho chladnokrevnýho herec. A já přijela do toho Německa a tam jako, já zase super, jo. Du hast die Kraft, a prostě ty máš tu sílu. A jo. Že to já zapadla do toho jejich. I z té ukázky bylo vidět, že jí máte tu sílu. Ale víte co, já jsem říkal té učitelce, že na němčině je odporný, že když se ptáte na nádraží, v kolik ten vlak jede, tak v němčině oni vám řeknou, vlak 16.30 do Pardubic z druhého nástupiště ve 3 hodiny už odjel. Až na konci se dozvíte, že odjel. Že sloveso na konci. No, musí to člověk doposlechnout. No takže já vždycky to je hodinu mluvení a pak se člověk dozví, že ta věta byla zbytečná. To je jako debilní jazyk, ne? Tak řeknu, odjel. Rychlík do toho, odjel, ne? Rychlík se to, da. Fahren. Já jsem to... U vás jsem koukal, že oni se hlavně zaobírají tím, že jste zhubla, což je taková vizitka té úrovně české novinařiny tady. Tady zhubnutí předčí všechno, co jste do té doby dělala. V kolika řečech hrajete, to je do každý kilo je víc, než co jste v životě opravdu udělala. To je zajímavý, no, je to zajímavý, no. Ale tak je to pravda, že jste takhle je, zhubla. Jako je to pravda, toho ale mám taky a mám z toho jako radost, ale no, asi to není jako není tak... Není to tak úplně klíčový, ale tak je to taky úspěch samozřejmě. Já si do toho taky teď pustím trošku.
No. A jaký jsou Němci takhle? No já je mám hrozně ráda. Jo. Je to jako strašně já jsem měla tenkrát štěstí na lidi v tom ročníku, v té herecké škole a vlastně se spousty jsme do dnes zůstali jako přátelé, což je docela vzácný a jako mám z toho radost. A jezdím tam, protože tam mám taky jako agentku, jsem si tam našla. Aha. Ale no, zatím se nic moc jako neděje. No to... Ale tak, já jsem taková, to mi teď někdo říká, taková houževnatá, jo, tak já no. furt jako píšu někam nějaký maily a furt jako posílám nějakým castingovým režisérům nějaký maily. Tak máte práce dost, teď ne? A, no, to... Jo, ale jako, že by to bylo jako, pro budoucnost. Třeba dobrý. Jako někdy si zatočila, to by bylo dobrý, jako jo. si zatočila no, tak, třeba v Deutschlandu, no. Když jste takhle byla, jaký je takový povědomí o nás? Takhle v tom divadle, myslím, ne, jako. Divadle. No, když jste přišla, byla jste z Česka, tady jste hrála, tak co jste se tak dozvěděla od Němců, o Česku? Nic moc. Nic moc? Věděli, z kterého směru jste přišla aspoň? To věděli. Jo? Ale jako nevěděli toho moc? Moc toho nevěděli, jako o divadle, no. jakoby. To... Nebo nemyslím tak vůbec, jako. B. Myše. A tak něco vědí, no, jo. jako Prahu, no, jako, ale zase, že by vyloženě nějak se zajímali. Ne, tak to mě tak jenom jako zajímá, my vždycky se nad tím pozastavujeme, že půlka světa neví, kde jsme a my pas nevíme. No, ale to jsem, jednou jsem dělala asistentku kostýmní výtvarnice tady v Čechách. Já jsem dělala jako různý práce, tak jsem taky, prošla jo. takýma různýma jako kolečkama kolem divadla a objednávala jsem z Německa takový zvláštní typ kšant, to chtěla ta výtvarnice. Kšande, kšande? Eine kšande? Wiesenträger se to řekne. No a co to jste jsem... říkala? Wiesenträger. Träger. Träger. Ale oni by mi vynadali, že to moc přehání. Träger. Träger. Ty to máš takový suchý, ne tak zahleněný. Já vím. No učím se to, no. Já vím, že tam musíš mít takový hlen, jako ten, na tom ten, ryl. Ten, co to za oba. Träger, jako... Jakože končí. Ale proto to obdivuju, že hrála německy. Když jste hrála německy, třeba divadlo jedno herce, jak dlouho to trvalo? Hodinu 20. Ježišmarja, to muselo být slovíček. To bylo, no. A takový nejhorší slovíčko, jaký jste poznala vy v němčině? Nevím. Jako z výslovnosti, že jste měla problém, opravdu problém. Měla jste nějaký takový? Určitě jo. Jo. Teď mě žádný nenapadá. Já měl vždycky problém ty koncovky. Der, des, dem, den. No tak jako gramatika, to je těžký. No him, hin. A já jsem to dělal, takže jsem rozvostřoval ty koncovky. No tak to se ale jsem má. Dělal den, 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 ne. Hi, hi. A ona cože říká hi. A ona říká, co si říká, říká hi. A ona říká, co máš na konci? Já říkám, na koně, hi. Já nevím, já si říkám, proč je na tom tak důležitý, no, proč him, hin, des, der, des, dem, den, tak dem, den je pro mě den. No ne, tak pozná to někdo? Řeknu den, tak... Ta Sehenswürdigkeit je docela těžký slovo. Jaký? Sehenswürdigkeit. To si necháme na příště. Aneška Rusevová!